Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska vám ukážu, jak nanáším si vlastně celý make-up, pak korektor, konturování, tvářenka, rozjasňovač, takže tohle bude dnešní téma videa. Je to i jako třeba, nevím, může to posloužit i začátečníkům nebo tak, já teďka právě jsem se naučila kontrolovat třeba trochu jinak, jsem to chtěla zkusit a docela se mi to jako líbí. Nevím, jak se mi to dneska povede, určitě zase ne, že jo, točím video, takže se mi to určitě nepovede, takže s tím počítejte. No a čím teda začnu? Začnu teda klasika make-upem. Dneska použiju tady ten Dermacol Imperial Make-up v odstínu 1, takže ten nejsvětlejší. A ten teda nanesu přes celý obličej, nanesu se ho teda takhle na zápěstí, nějak takhle, protože on je fakt světlonkej, takhle nevypadá, ale je. A perfektně mi teďka sedí. Takže a vezmu si na to štětec od Zoevy. Tady ten buffer, už takový rozježený, ale furt je superovej. Tak a nanesu přes celý obličej. Tak, mnohem lepší. A teďka právě jsem se naučila docela jinak kontrolovat, chtěla jsem to zkusit jako takovou formou. Já jsem si říkala, k čemu můžu využít tady tenhle ten tmavý make-up od Gabrieli Salvete Excellent Air Make-up. Je to odstín 02 Honey. A já fakt nechápu, jak jsem si ten make-up mohla pořídit. To je tak neskutečně tmavý make-up. To je prostě úplně, jako takhle v životě jsem nebyla opalená ani v letě. A to ani když jsem přijela od moře, protože to je takhle tmavý make-up. Jo, že no takhle nevypadá to tak tmavě. A já si nanesu takhle trošinku na zápěstí. Já tady mám ještě nějaký ty cucky začáteční. Takže fakt jenom malinko. Tak si pak ještě přidám, že jenom takhle malinko. Tady toto, to je takový to zaschlý. No a takhle si to naťupu. Podél lícní kosti. A vezmu si tady tenhle ten štětec, co to je, Elf Stipple Brush, no a rozblendím. I takhle podél ty, co to je, no, čelisti. Takhle to může vypadat moc tmavě, ale to se pak schováš, to rozblendíme, ještě budu používat pudr. Tak, druhá strana. Tak, teďka trošku zase tady na čelo takhle, protože mám vysoký čelo, tak se to takhle trošku zamaskuju. Jo, takhle to vypadá trochu šíleně, ale není to vůbec skoro vidět, právě že to působí přirozeně, jak přirozený opálení, přirozený kontury. Tak, teď si nanesu trošku tady takhle na bradu. A malinko teda ještě takhle na krk. Jo, tak to vypadá hrozně rozmazaně šíleně, jo. Ale tak můžu ještě takhle kolem nosu. Teď jsem se píchla do oka. Já. Takže nějak takhle. A nebojte, to schovám. Rozblendím, bude to vypadat přirozeně. Tohle třeba vůbec nevypadá přirozeně, že? Ale ještě to malinko teda. Nebojte, bude to lepší. Teď si vezmu tady tenhle ten Dermacol Makeup Cover a v odstínu 208, který je fakt nejsvětlejší, a nanesu ho pod oči, protože mám dneska úplně šílený kruhy pod očima. Takhle na nos, trochu vybradu. A trošku takhle
na čelo. Tady takhle mezi obočí. Vezmu si tady tu blendící houbičku. A všechno to rozblendím. Tak a teď abych trošku sjednotila ještě tady tohleto. Tak takhle těsně podle toho, co mi zbylo třeba na té houbičce, tak to takhle naklepu pod ty lícní kosti, těsně pod to konturování. A třeba ještě tady, aby se to trošku rozblendilo takhle dohromady. Teď si vezmu tady ten transparentní pudr od Essence, All About Matte, ten je skvělý. A vezmu si na to tady ten štěteček od Elfu Blush Brush. A nanesu takhle pod oči. A i přes oči. A ještě takhle třeba na bradu a zase mezi obočí. Teď si vezmu tmavší pudr. A no, ten už je jako prostě zabarvený. Tady tu dvojku od Dermacolu a nanesu tady tím, kabuki, jo, Stippling Kabuki 115 od Zoevy. A nanesu ho ještě takhle. Vidíte, teď je to trošku, už to vypadá přirozeně nic, nevím, na ty kameře moc ne, ale jinak ve skutečnosti fakt jo. Já jsem to nerozblendila, že? Teď si vezmu tady tenhle ten bronzer od Maybelline Dream Terra Sun, je v odstínu 01S Leopard, takže takovejhle. Strašně krásně voní. A já si vezmu takovýhle úplně tenonký štěteček a jenom malinko zvýrazním to, co jsem tady vytvořila tím make-upem. A rozblendíme to vlastně i směrem do těch vlasů, protože ono to pak aspoň vypadá přirozeně, nevypadá to jako maska. A teď si vezmu tvářenku od Essence, já použiju tady tu takovou trojbarevnou v odstínu 10 Heat Wave a použiju ten prostředek a nanosu tady tím štětečkem od Evelyn Blush Brush, trošku to popráším a nanesu na tváře. Ježiš, ale na té kameře to vypadá tak strašně nepřirozeně, ale úplně jako děsně, já jsem totiž hrozně divně osvícená. A teď mi to prostě dělá takový divný fleky, ale fakt to není flekatý, vážně ne. Mám kontrolu zrcadla. A teď jako poslední věc, rozjasňovač a já teďka hrozně ráda použijem tady ten stín od kosmetiky v odstínu, zase nevím jakým, prostě odstín, 104. To čtyřka je to. A nanáším ho tady tímhletím štětečkem výřkovitým od Zoevy. A nanesu ho takhle přes tu tvářenku. A potom trošku tady na drty. Pod obočí. Okay. A to je teda celý moje konturování, tvářenka, rozjasnění, make-up, prostě celá moje pleťová rutina.
Doufám, že vám třeba video pomohlo, že taky třeba zkusíte takhle kontrolovat, nebo takhle, jak to dělám já, třeba vám to pomůže začátečníkům, kdo nevíte, jak na to, tak tohle může být třeba takový mini návod, jakože. Takže já doufám, že video pomůže a zase se s vámi těším v dalším videu, mějte se krásně, zase příště, ahoj.